Vážená poroto, vítám vás u prezentace na práci, která nese název Parametrický návrh a 3D tisk mechanismů. Cílem této práce bylo seznámení se s prostředím 3D modelování. Parametricky vytvořit 3D modely a aby byly modely vhodné pro výuku mechaniky. Nejprve bych vám chtěl povědět něco o technologiích a programech, které jsem použil. 3D tisk je aditivní výroba, tudíž se materiál přidává a ne ubírá, jakož je to například u CNC strojů. Při této technologii se nanáší plast, neboli filament na tiskovou podložku. Také umožňuje vytvoření vnitřní struktury a vytvoření složitějších tvarů, což CNC stroje nedokáží. Můžete si pošimnout schématu stavby tiskárny. Program, ve kterým jsem mechanismy modeloval, je Fusion 360. Jedná se o multifunkční software společnosti Autodesk. Umožňuje tvorbu 2D a 3D geometrií a výkresů. Také výpočty vlastností modelů, jakož je zátěž modelů, aerodynamika či topografický rozbor. Funkčnost mechanismu jsem si ověřil animací, kterou tento program také umožňuje. Tady si můžete povšimnout rozložení obrazovky programu. Cura je slajsovací program, který model rozdělí na malé vrstvy, které následně tiskárna tiskne. Umožňuje také zvolení nastavení tisku a všechny tyto informace automaticky přetvoří do G-kódu, který následně předá tiskárně. Tady máte ukázku rozložení obrazovky tohoto programu. Teď bych vám chtěl něco krátce povědět o G-kódu. Jedná se o programovací jazyk, který umožňuje automatické řízení strojů, a to nejen 3D tiskáren, ale také například CNC strojů. Mechanismy jsem vybíral pod podmínkou, aby byly stále používané v průmyslu a byly vhodné pro modelování a 3D tisk. Při splnění těchto podmínek jsem vybral následující mechanismy. Vytvořil prodloužený mechanismus, maltéský kříž a čtyřkloubový mechanismus. A jak se tyto mechanismy modelovaly? Použil jsem program Fusion 360. Důležité by bylo, aby drážky a díry byly velikostně větší než modely, než v tělesa, které budou do ní zasunuty, což umožní jejich volný pohyb. Také je důležité, aby bylo co nejméně převisů pod úhlem větším než 45 stupňů, aby se mohl model tisknout bez podpor. Tady máte ukázku mezi drážkou a tělesem. Je to tedy u Vytvortova prodlouženého mechanismu mezi kulisou a hlavním tělem mechanismu. Vytvortův prodloužený mechanismus je složen z Vytvortova a klikového mechanismu. Používá se například v obrážecích strojích a jeho stavba umožňuje rychlejší zpětný chod kulisy. Můžete si povšimnout rovinného schématu tohoto mechanismu. Tady už je, jak jsem mechanismus namodeloval a následně vytisknul. A jeho funkčnost. Tady můžete vidět, jak jsem vytvořil kliku a do ní zasazený čep, který hýbe následně s kyvadlem. Čtyřkloubový mechanismus se skládá ze čtyř těles, která jsou spojená rotačními vazbami. Používá se například v ropném vrtu, ramenu bagru či zavírači dveří. Můžete si opět všimnout jeho rovinného schématu. Tady můžete vidět jeho použití a část, kterou jsem sám modeloval. Další použití v ropném vrtu. A tady už můžete vidět, jak jsem mechanismus vymodeloval a následně vytiskl a jeho funkčnost. A tady můžete vidět, jak jsem si poradil s vytvořením pístu, který následně hýbá s čtyřkloubem. Poslední mechanismus byl maltéský kříž. Ten přeměňuje plynulý rotační pohyb na rotační přerušovaný. Používá se jako základní díl strhovacího mechanismu, který je použit v filmových projektorech, aby posouval filmový pás. Tady už můžete vidět, jak jsem mechanismus vytvořil a vytiskl a jeho funkčnost.
A tady je ukázka toho, jak jsem připojil hnaný člen na hlavní těleso. Jak jsem řekl, funkčnost modelu jsem si ověřil animací v programu Fusion 360 a tady máte její ukázku. Modely jsem tiskl na vlastní tiskárně k Reality Ender 3. Materiál, který jsem použil, je PLA a pro lepší adhezi modelu k podložce jsem použil lepidlo. Větší modely, či modely složitější na tisk, jsem musel rozložit na části. Ovšem při tisku jsem narazil na některé problémy, jakož je například, že mi závit na šroub nešel nasadit, což jsem vyřešil tím, že jsem závit zvětšil o 5%. Při tisku vyšších modelů se mi modely tiskly křivě. To jsem naštěstí vyřešil tak, že jsem srovnal rameno tiskárny. Další problém byl, že starý design kliky vytvortová prodlouženého mechanismu nebyl stabilní a při jeho pohybu se lámal čep. Tady můžete vidět starý design této kliky a jak by je čep uchycen šroubem k této klice. Aby byly modely hodné pro výuku mechaniky, udělal jsem modely velké. Část jim se rozlišil barvami, což umožní jejich přehlednost a viditelnost pohybu. Výhodou těchto vytisnutých modelů je jejich váha a přenosnost. Velkou výhodou je také jejich cena a rychlost výroby, a pokud se model rozbije, je opravdu rychlé a levné vyrobit na náhradní části či celý model. Nevýhodou je teda jejich křehkost. Abych tuto práci shrnul, seznámil jsem se s prostředím vytvoření 3D modelů. Navrhnul jsem 3D modely vhodné pro výuku. Části modelů jsem odlišil barvami, čímž jsem zvýraznil jejich pohyb. A já vám děkuji za pozornost.